Přijďte strávit třetí adventní neděli do zámku Lešná u Valašského Meziříčí. Od 13 hodin začíná pásmo vánočních písní v podání souboru Malá schola Zubří. Čekají vás ukázky tradičních lidových řemesel. V 15 hodin zaspívá folklorní soubor písní a tanců Beskyd Zubří. O 15:30 se můžete těšit na živý betlémský příběh s herci divadla Spona. Otevřená je výstava svátečně nazdobených vánočních stromků s tisíci skleněnými baňkami. Rádi vás uvítáme 17. prosince v zámku Lešná.